Vaším nejnovějším filmem je Nabarvené ptáče. Byl minulý týden, jste byl v Benátkách, no. Tento týden v sobotu získal tento film cenu studentskou. Já se přiznám, že jsem viděla teda ukázku a působilo to velmi umělecky, ale velmi, aby řekla, sugestivně a velmi, až bych řekla, smutně. Jak to působilo na vás? Já trošku začnu zase historií. Já mám rád takové, když se vracíme zase zpátky, protože aby to člověk pochopil, tak musí znát i to, co se stalo předtím. Souvislosti. Souvislosti, přesně. Takže když jsme točili Tobruk, tak jsme byli na Jebel Tebaga, což byla taková poušť, nebo místo, kde jsme točili, byla to kamenitá poušť, takzvaná Ramada, a jsme seděli takhle večer po natáčení u ohně, kouřili jsme, tam jsme pili nějaký čaj nebo něco, nebo víno, nebo něco takového. Nejenom někdo z nás se zeptal Václava, Václave, ty vole, co budeš dalšího točit? A on říká Nabarvený ptáče. A já si pamatuju, jak jsem takhle seděl, dělal jsem, cože? Přes horou okolností. 14 dní předtím jsem tu knihu dočetl. A říkal jsem, to není možný. On říká, kdo z vás zná Nabarvený ptáče? To jste byl jediný. A já. A ještě dva, myslím, jsme se takhle přihlásili. Říká, tak víš, o čem to je? Říká, to je hrozný, to. Tak tohle bych chtěl udělat. Takže Václav se s tím 11 let prál. A přesně po 11 letech od Tobruku je premiéra Nabarveného ptáče, to je 11. září. To je vlastně pozítří? To je pozítří. Takže a vy tam budete vlastně? Já jsem hrozně rád, že jsi na mě vzpomněl. Že když jsme se bavili, tak já mu říkám, hele, jak ti jdou přípravy na to Nabarvený ptáče? A on říká, jo, dobrý, podařili se mi na to koupit práva, zaháním peníze, všechno. A já říkám, wow, a besměle jsem tak jenom dodal. Myslíš si, že bych si v tom mohl zahrát? Říká, Radíme, já mám pro tebe roli. Budeš tam ten kozácký, ten šéf těch kozáků, ten velitel, co tam přijede. Říkám, já vím, já mi teda to je scéna, jasně. To byly kamici, že jo? Jasně, to byly kamici, ale tam přijde, tam rozstřílíš, to přijde rusáci, tě pověsí a to je konec. A říkám, no skvělý. Tak jsem se hrozně na to těšil, hrozně jsem se na to těšil. Já teda musím znovu ještě podotknout, znovu, nechci nějak tady vynášet do nebe zásluhy Václava Marhoula, ale opravdu to, co dokázal, to, co udělal, se v našich končinách, v našich luzích a hájích jen tak nevidí. 11 let připravuje film, dvakrát koupil práva, protože mu ty práva propadly. Protože vždycky měl pětiletou opci. Po pěti letech si to musel koupit znovu, ty práva. Sehnal na to peníze. Natočil to, když nikdo mu nevěřil, že to dokáže udělat. Sehnal na to áčkový americký nebo celosvětový herce, Stellan Skarsgård, Harvey Keitel, Julian Sands, Udo, já nevím, jak on se už jmenuje. Potom ještě je tam Kravčenko, výborný, potom jsou tam výborní němečtí herci, další mladí kluci. Potom občas někdo tam od nás taky hraje, což je taky moc fajn. Ale podařilo se mu všechno tady tohle z toho poskládat. A sám to produkoval a režíroval, což je opravdu jako neuvěřitelný. Prostě šel za tím svým cílem jako a dokázal to. A dokázal to. Jako opravdu dokázal. V dnešních českých poměrech je to opravdu něco neuvěřitelného. Navíc, je to ještě musíme si uvědomit, že to není komerční látka. Je to látka, která je naprosto, naprosto nekomerční. Takže lidi můžou se cítit být zasaženi až tak, že to u některých může zbuzovat nepatřičné nálady, dejme tomu. Je to látka, není to komedie, a je to černobílý. Teď se tam nemluví. Nemluví se tam, a není tam hudba. A není tam skoro hudba, až na konci. Takže klobouk dolů Václavem. No a vy jste určitě rád, že jste byl jedním z těch... Který... Já jsem nesmírně šťastný, opravdu jako nesmírně šťastný, že se mi to podařilo. Ale že se podařilo být tam v těch titulkách. Jasně, ne. Vy jste řekl, že vlastně to je něco úžasného. Já si to myslím taky, že to je něco neobvyklého. A je fakt, že vlastně dneska je ta doba tak rychlá, taková, že dneska něco vyrobíte a za 5 minut o tom nikdo neví. Jo? A vy si s tím dáte tu práci a za chvilku to převalí zase jiný informace, jiný filmy, jiný. Je tam možná, vidíte tam nějakou nadčasovost? Určitě. Jo? Celý ten příběh toho malého chlapce, kterýho teda skvěle hraje Petr Kotlár. Péťo, jsi dobrý. Tak je jedna časově. To, co se stalo v těch 40. letech během druhé světové války, to samé se mohlo stát třeba v Jugoslávii v 90. letech. Dnes bych máte... Stále aktuální. Stále aktuální, co se může opravdu stát. Podívejte, kolik je konfliktů po celém světě. A podobných příběhů, kolik může být, nebo obdobných. Takže... A co myslíte, přiláká to diváky, nebo...
Já si myslím, že ten film má neuvěřitelnou vypovídající kvalitu. Opravdu, tam si každý z toho vezme cokoliv. Třeba už jenom to, co se tam děje tomu klukovi na cestě, na to, aby se vrátil, dejme tomu domů, nebo pochopil, co je to domov, kde ho rodiče dají někam na venkov, aby vlastně přežil z hrůzy války, ale přitom se mu dělají hrozný, stává se mu hrozný věci a teď on putuje, co se mu všechno stane. Aby nakonec teda došel domů a zjistil vlastně, že je vyprahlej ten chlapeček. Tak má to neuvěřitelnou nadčasovost. Navíc kamera Vladimíra Smutného je neuvěřitelně, jako tam vypráví, vy jdete nejenom s tím příběhem, ale umělecká. I s tou kamerou. Ale tak, že opravdu se těšíte na další záběr, jak to bude. To se u nás taky moc často nevidí, protože co se dneska dělá? Rodinné filmy a komedie. A proč myslíte, že se na takovýhle filmy netočí? Lidé mají strach z těchto těžkých témat. A není to tím, že jsou obklopeni neustále těžkými tématy? Já si myslím, že se i bojí zariskovat. Že Václav šel prostě do neuvěřitelného risku. A dal to. Znovu musím teda připomenout, že ještě to, co se nám stalo, v těch Benátkách, kdy sice jsme byli jako po 30 letech první český film v hlavní sekci, protože předtím tam byl Čonkin, ten slův Čonkin, tak i ti novináři, se kterými jsme se bavili, nebo z festivalu s lidma, tak říkali, že opravdu jako to téma je neuvěřitelné. Všichni to znají, to světové bestseller, ale všichni se toho hrozně bojí. A on říká, všichni říkali, jako, podívejte, jako, my tomu fandíme, my jsme to ještě neviděli, ale fandíme tomu. Potom byla novinářská projekce. A pár lidí ho tam odešlo. A nějaká ženská řekla, já to nedám. Všechny český rádní titulky byly, já to nedám. Dobrý. Pak to viděli ten film. Pak jsme měli projekci. A 8 minut 49 vteřin, co byly titulky? Tak lidi stáli, tleskali a plakali. Protože to takhle zasáhlo. Samozřejmě divák, jak si o tom udělá vlastní názor. Ale když tohle zasáhne, dejme tomu, mainstreamový publikum, to asi má nějakou vypovídající hodnotu. A vy budete na premiéře celý 3 hodiny? Budete sledovat premiéru? Budete se podívat znovu? A jaký nevyvolává to ve vás zase další a další různý jiný emoce? Protože když to vidí člověk po druhý, po třetí, tak si všímá jiných věcí než... A takhle, já ten film viděl už po druhý. A. Já ho předtím viděl u Václav v produkci a tak jsem to viděl na velkým plátně. Samozřejmě to neuvěřitelný rozdíl, když to vidíte na malém monitoru a potom na obrovském plátně. V sále pro 1500 lidí, je to opravdu něco jiného.